poslední disciplínou, která je v programu mistrovství Evropy v krátkém bazénu, je 4x50 metrů volně, tedy štafeta mužů. A Česká republika bude mít své žlízko v ohni. V dráze číslo 6 se představí čtveřice. Podle všeho, uvidíme, jestli trenér Kiněra ještě neudělal nějakou změnu, ale nicméně měla by se představit čtveřice Petr Bartuněk, Martin Werner, Michal Rubáček a Tomáš Plevko. Tohle je izraelská čtveřice, která bude startovat v nulté dráze. Já se ještě vrátím k našim, kteří se kvalifikovali do tohoto finále čtvrtým nejrychlejším časem. Tak je pravda, že jdou ze čtvrté pozice, nicméně jak Belgičani před nimi nemají zas tak veliký odstup, tak ale Švýcaři, které teď právě vidíme na obrazovce, nemají zas až tak veliký odstup od našich chlapců, takže bude opravdu záležet na odskocích a na dohmatech a samozřejmě na rychlosti našich kluků. Tohle jsou jedni z favoritů, loni bronzoví Rusové. Italové, to jsou obhájci evropského zlata. A i tady určitě budou myslet hodně vysoko. Vedle nich možná největší překvapení Belgičané, druhý nejrychlejší čas v rozplavbách. Možná je dobře, že zrovna Belgičani budou právě vedle našich kluků a budou moci. Ano, tak sestava se nezměnila. Tady je česká čtveřice, která obhajuje z loňského Eindhovenu sedmé místo, tak doufejme, že se jim toto umístění podaří vylepšit. Štafetu by měl rozjíždět Petr Bartuněk, po něm Martin Werner, Michal Rubáček a finišman Tomáš Plevko, nebo alespoň takhle v tomto pořadí plavali v rozplavbách. Dráze číslo 8 budou Portugalci. A startovní pole zavírají v deváté dráze Švédové, kteří jako poslední proklouzli do tohoto finále časem 1:29.99. Takže pro finále bylo potřeba plavat rychleji než minuta a půl. A já si myslím, že trenér Kiněra určitě nezasáhl do pořadí kluků a zůstanou ve vyzkoušeném pořadí i pro finálovou rozplavbu. Takže bychom měli na startu teď vidět Petra Bartuňka, který dopolední štafetu rozjížděl časem 22:61. Světový i evropský rekord drží Francouzi, ty ale neuvidíme v tomto finále. Ten čas má hodnotu 1:20.77. Češi tedy v šesté dráze. Dobrá reakce Petra Bartuňka, řádná celá 67. Nicméně na té obrátce trošku ztrácí. Vypadalo to tak, že... První předávka. Martin Werner by měl skočit do vody. Je to osmá příčka. A Petr Bartuňek 22:66, takže stejný čas jako ráno. Zajímavá by byla ovšem pozice, na které se naši právě nacházejí. Tam jsou boj dráhy 3 a 4, tedy Rusů a Italů. Italové zatím první, druzí Rusové, třetí Belgičané. A Martin stáhl na šestou příčku. ...21:53 čas Martina Wernera, což je rychlejší než ráno. Poslední padesátka. Vedou Italové před Rusy a třetími Belgičany. Čeští muži šestí. Sledujeme souboj o zlato. Budou to Rusové nebo Italové? Vypadá to na Italii. Ano, Italové první, druzí Rusové, třetí Belgičané. Česká štafeta. Napětí. Čtvrtí Němci, to je jasné, a Češi s pátí. Tak nakonec páté místo, čas 1:27.03, což je vylepšení toho kvalifikačního času. A posunutí
celkového výsledku oproti Eindhovenu. Určitě zlepšení o dvě příčky. Takže je čas hodnotit. Máme za sebou všechny disciplíny mistrovství Evropy v krátkém bazénu. České plavání získalo jednu medaili, tedy stejně jako v loňském roce Simona Baumertová na stejné trati, ale těch finálových účastí bylo více. Přesně tak, napočítala jsem 10 finálových účastí, což si myslím, že pro českou reprezentaci je velmi pozitivní výsledek. Navíc překonání 4 českých rekordů v individuálních disciplínách. Myslím si, že před olympijskými hrami by to mohl být slibný.